Ahoj, vítám vás u 5. videa Současná situace. Dneska bych chtěla mluvit o transformaci a probuzení. Nebo vlastně by to mělo být spíš v opačném pořadí, nejdřív probuzení a pak transformace. Je to moje definice. Takže co rozumím pod slovem probuzení, je to, když si člověk uvědomí, že média jako televize a takový ty hlavní noviny, takže lžou, že 80% toho, co tam píšou, je vlastně lež. A že pokud chce člověk hledat pravdu, tak musí na internet. Na internetu jsou samozřejmě taky lži a zavádějící informace, ale tam se to má naopak, tam máte tak 80% pravdy a 20% lži, anebo omylu, pokud se dostanete do takzvaných konspiračních teorií, tak ty jsou většinou pravda, ale vzhledem k tomu, že ty informace nejsou všude dostupný a ty lidi, co ty informace sbírají, musí hledat a pátrat a může se stát, že prostě někde něco se zmýlí, jo? Tak tam prostě je určitá chybovost a pak je tam ještě to, že z té druhé strany, z té mainstreamové strany jsou tam jako schválně roznášený určitý drobky úplně falešných informací, aby to znemožnilo celou tu celý to hledání pravdy toho národa a národů. Takže kdo se chce probudit, nezbyde mu nic jiného, než se zabývat konspiračníma teoriema a pak pochopí, že vůbec nejsou konspirační, nebo spíš hlavně, že nejsou teorie a že ta takzvaná konspirace existuje a že je to všechno mnohem silnější a horší, než jsme si vůbec kdy mysleli. A protože to není zabývat se konspiracema, to je zabývat se pravdou. Je to ohledání pravdy. A pokud hledáte pravdu, tak se nedívejte na televizi a nečtěte ty hlavní noviny, protože tam ji nenajdete. Tak o tomhle je to probuzení. A to probuzení je jak v oblasti medicíny, tak v oblasti politiky, hospodářství, školství, takových těch všeobecných financí, a tak. Ta transformace je něco, jakože ty lidi, kteří se zabývají tou pravdou, můžou nastoupit na cestu transformace a nemusí. Ta transformace, to už je něco o tvý duši a o tvém duchu. Tam jde o to, jestli se dokážeš najít metody, jak svoji duši uzdravit. Jak svoji duši zacelit, protože máme tady, pokud věříš na reinkarnaci, tak už tady máš tolik životů, kdy v posledních několika z těch letech to bylo tolik zranění a tolik traumat a všeho, co jsme prožili, že jsme teď opravdu takový nedodělaný, ztratili jsme svoji původní sílu, kterou jsme měli, když bychom znali dějiny, ty byly úplně jinak, než to, co nám tady vykládají. A měli jsme tu sílu, ale nějak jsme si ji nechali vzít, naletěli jsme na led. A takže už jsou z nás takový trošku jako zbytky toho, co jsme byli. Ale samozřejmě děláme ty zkušenosti, mělo to nějaký smysl. No a pokud nevěříš na reinkarnaci, tak pořád ještě tady je genetická paměť. V té genetické paměti jsou taky události minulých generací a všechny ty traumata z těch válek a z těch církevních pronásledování a podobně. Takže ta transformace je o tom, že za prvý zahojíš svoji duši a za druhý, že najdeš tu duchovní cestu, takovej svůj duchovní řád, podle kterého žiješ. A k tomu duševnímu patří zahojit ty rány, zacelit se a začít prostě svítit jako slunce, žít to, co jsi, najít sám sebe, svoji úlohu a ta tvoje úloha, to nemůže přijít z hlavy, tady z tvého srdce.
A to srdce se nejdřív musí uzdravit. U mnohých lidí je to srdce, jako když mlčí. A to je z těch všech zranění. A ta duchovní věc, to jsou určitý principy, podle kterých žijeme. Jak se to řekne? Chybí mi slovo. Není to morálka, protože morálka ta může být úplně pokroucená. Je to to druhé slovo, které teď nemůžu si vzpomenout. Je to o vztahu tebe a Bohu, o vztahu tebe a lidstva a přírody, světa a jaký máš tam prostě pravidla. Jestli pro tebe znamená něco dobro, čest, pravdivost, upřímnost a v tomhle smyslu. A nebo jestli to pro tebe jsou zbytečné hodnoty, které člověk vůbec nemusí dneska jako brát v potaz, protože třeba je důležitý být někdo nebo tak. Tak to je o těch hodnotách, takže tam si to člověk musí přebrat. No a to je ta transformace. Takže probuzení máme v tom, že zjistíme, my žijeme úplně v jiném světě, než nám říkají v televizi a i v těch ve školách a v nemocnicích a doktoři a bude všecko jinak. A ta transformace je v tom, že za celý svoji duši staneš se sám sebou a ne tvojí představou, co ti řekli v novinách a v časopisech a modelky a v televizích, že jo, a teď, když je ti 17, tak chceš být takovej nebo takovej, jo, tak to ještě není. To už se sice odpoutáš od toho, co chtěli rodiče, aby si byl nebo byla, ale pak se ještě musíš odpoutat od toho, co jsi si vymyslela, že bys chtěl být nebo chtěla být a dostaneš se k tomu, co seš. To je v podstatě jakoby najít poklad. Který ale nikdy nemá tak jako moc hezký obal na první pohled. No, tak toliko, no. Si myslím, že teď je ta správná doba, máme hodně času na přemýšlení mnohých z nás. Takže mějte se hezky a do příště zase. Ahoj.